Tak Tome, musíš to až trošku líp teďka. Ajajaj. Ty jsi jim tady nadělal škodu, ty. Teď musíme dolů k řece, Tome, hledat ten míče. Vám to tam všechno překáží na tom krku. Jo. Dneska neviděl, kam to pan zahrál. No viděl, no. Super, já. Jste vyhrál nejdelší ráno. Chcete ještě zkusit. Tím ještě nikdo Mercedes netrefil tady. Jo, a to je účel? Ten právě, že ne. Ne, ale pánovi dáme určitě za počít. Gratulujeme za nejdelší ráno. Za nejdelší odpad. Takže to máte k nám vůbec, můžete přijít. Budeme rádi. Je, pardon, já jsem... Ne, to je dobrý. Tak ať se daří. Děkuji.